Pana inženéra Plesara znám v podstatě až od doby, když se stal majitelem polikliniky a z té první informační stů, schůzky, kterou jsme měli ve vile ELIS. Na to, jak je to mladý člověk, je určitě schopný, je cílevědomý a e, za svými vytčenými cíli si jde, což je vidět na poliklinice, jo, která v podstatě e, zatím zkvétá, což určitě doufám, bude pokračovat dále. Má ještě spoustu dalších plánů, ke kterému přeji, aby se mu vyšly, aby je zrealizoval, ať je to dopravní zdravotní služba a další věci, navigace v oblasti polikliniky pro pacienty, bezbariérový přístup a tak dále. Takže toť až si vše. Takže přeju mu hodně zdaru no, v jeho podnikání a ať se mu vše daří.